Čau všichni, vlastně Minecraft 3, pak tu čekám mnoho dalšího videa a dneska jsem tady na mapě od Alekafy, myslím. Já jich tady mám hodně, jak si nejsem jistý. Takže tudy. Jo. Je od Alekafy, myslím. Pravidla sbíry, idea, dobře, ale asi mám mít game mod. Lomeno game mod. Nula. Počkej, já jsem na to blbě. Lomeno game mod D. No. Jo, omlouvám se. Tak, pravidla. Můžeš ničit ten cracker Stonebrick, neměj game mod. Jedna užij si mapu, hraj na easy. Easy jak dva špízy, jak se kouknem. Mám pitchful mám, takže si dáme easy. Tak. Si vezmem to, co a jak. Si prase, které se zmutuje a bude procházet úkoly. Dobře. Tak to zatím tak nepotřebuju. Vezmu si zatím jeden krumpáč. Tak. Mačkni to, mutace neboli start. Jo. Tak. A jdem asi na start teda. Tak jdem na to. Omlouvám se, že možná jako mám divný hlas, protože jsem byl nemocný, jo, tak se omlouvám. Čerstvý mutagen. Co tam mám skočit? Ty kráso, málo jsem to nepřežil. Nevím. Jdeme set. Dám se najít. Vyspíme se. Jakou přímě, nevím. Co mám teďka dělat? Jo, rozbíjet Cracked Stonebrick, že jo. To je tohleto. Tak, parkour by si tady chtěla mě připravit, jo. Tak to já nezvládnu. Do prčic. Já jsem blbej. Ještě, že mám nastavený to, že když umřu, tak mi zůstane invent, protože já tady umřu opravdu hodněkrát. Kurňa. Díky, že jsme to tady nastavili, protože já bych tady ztratil věci hned, dá se říct. Jo. Zůstaň. V klidu. Dobrý. Super. Tak. Ono to jde. Ty kráso. Ne! Já jsem blbej. Jsem tam skoro byl. Ty kráso, doprčic. To je strašný. Ne. Kurňa. Tak, to bych mohl přeskočit, jo. Ty jo, já jsem debil. Do prčic. Mám jako hlad. A nevím, jestli jsem dal jídlo. Jo, a Alek mi říkal, že jak sbírej dia, tak si je jsem zapomněl dát, takže tady prej nejsou. Jenom jsem vám měl říct, takže jako měl jsem je sbírat, ale nejsou tady. Ale mám docela hlad, tak nevím, jestli si nezapomněl i na jídlo. Dobrý. Do prčic. Mama, dogodobu. No, tak to se mi povedlo. Super. Do prčic, já si zadrhávám o to. Zhebni. Tak. Teď jsem to přeskočil zase. Ty kráso. Fuj, table. Jako na mě je to docela těžký, že jo, protože já nejsem žádný dobrý parkourista. Jako v normálním životě je docela, jo, ale v Minecraftu už vůbec ne. Tak, konečně jsem to dal. Melouny. Mám se mít asi, jo.
Znič melouny. Tam bude někde cesta určitě. Nebo nevím. Uvidíme. Tak. Tak tohle bude rovnou žrádlo, že jo? Ne, nebude tam cesta, tamhle je ten. A díky, že jsem dal jídlo, se konečně nažeru. Dobrož. Já bludiště. Takže to bylo takhle. Říkal, že to nemám rozbíjet, že to není tak těžký, tak uvidíme. Jestli to fakt není nějak moc těžký, tak pojď tudy takhle, jo, dobrý. Pojď, sakra. No, že by takhle. Jo, dobrý, jsem tady. Ty kráso, tak. Pojď, věříme ti, pan Kručňáku, pojď. Dobře, ty. Hele, lehký jako, že jo, aťka spadnu. Já se znám. Jsem teďka dlouho ležel, protože jsem byl hodně nemocný, takže se omlouvám, že mám takovej poškozený hlas, že trochu chrchlám. Že mi fakt nebylo dobře, no. Tak. Jo, dobrý. To jsem zvát. Mám projít? Nebo co? Asi tudy, očkej, je to něco? Jsi buď zapomněl blok, nebo nevím. Jo, golden apple. Hej, jak na to mám ale vyskočit, jako? Tady na to, jestli to má být parkour, jako že má. Jo, asi z té čestky, že jo? Ty kráso do prčic. Se ještě nechci dávat golden apple furt. No tak jo. No ne. Kráso. Zůstaň tady. Jo, dobře. Uf. Díky za zahrání, můj kanál je Alek Fiaceze, díky moc a možná bude dvojka. Tak to bylo docela krátký, ale jako hezká mapa, moc hezká, líbila se mi, takže děkuju a těším se na pokračování. Trvalo mi to 8 minut, tak já bych teda asi dal další mapu. Tak, jsme tady u další mapy. Pravidla nepodvádějí, nebuď lama, dobře. No game mod, x-ray, td. Neníč bloky, jen když ti to je nakázané, užij si hru, můžeš dávat den, noc, slunce, jasný. Normální, borec těžká. Jo, aha. Hrajna. Lamamíru milovná. Tak já si dám si normálno. Nechám to takhle. Pololama lehká, cože? Ahoj Fimlare, vítám tě na mé první mapě. Omlouvám se za pravopis. Mapu vytvořil FOOXX. YouTube channel mám, ale nebudu ho zveřejňovat. Dobře. První kolo. Co to? Dveře jsou zavřené. Najdi jinou cestu. Okay, myslím, že jsem neviděl páčku. Aha, jo, jasný. Jasný. Na boj. To je nějaký boj, jo. Tak, vem si to teda. Je to na boj. Tak. Ty krásu, mně se to nějak laguje. Počkejte, snad to můj počítač bude zvládat. Ty krásu, to jsou lagy jako prase. Jo, tak tohle bylo lehký, ale nevím, jak se mám jako dostat tady. Mám tohle rozbít? Jo.
Jinak bych se sem nedostal. Sorry, jestli jsem to neměl rozbít, ale jako jinak bych se sem... Žiješ, jestli... Je tvůj oblíbený parkour. Ne, jo, tak to není. Parkour není můj oblíbený, fakt jako skoro vůbec. Promiň, ale znám tě. Ty mě znáš, jo? No, tak jako... Já nejsem na parkour dobrý už vůbec. Kraso, rychle. Pojď sem. Dobrý. Nech mě, debile. Tady pak nemůžu skákat. Chápeš to? Pitom mě i kostio. Spadne. Spadne jí dolů. Kudy dál? Nějakým obrazem určitě zhební, kostio. Takže třeba tudy. Nebo tudy. Kudy, ty krása. Kudy chceš, abych šel? Kudy dál? Tady ale není žádná tajná cesta, si myslím. Nebo že by pod postelí? Já nevím. Co je bylo napsanýho? Spadne? Jdi dolů. Nevím. Nevím, nerozumím teďka. Vyspíme se každopádně. Ale nevím, co nás bude čekat, jako. Hej, to tady předtím nebylo. To je divný. Nebo jsem si toho nevšiml. Jsem lama. Nebo, to je jaký možný, já nevím. Malinký parkour. To můžu i takhle, protože to je jedno. Dobrej, ne? No, dobrej. Ty kráso, creeper. Dobrý. Nevybouchnul, tak. Žebříky mi vůbec nejdou. Ty kráso. Hej, ale tady se to dá očůrat. Asi. Jo, dá. drž se. Dobře. Ne, to mi neříkej. Ty kráso, hej, počkej, na co je tohle? Mám tam no tak já si tam vyskáču. Aspoň nějaký parkour. I když tady bych to mohl rovnou nějak ošulit, ale to je jedno. Ty kráso, doprčit. Fuj, tajbl. Já jsem ale lama. Hej, a možná, že to jde i sem. Ne, nejde. Nebo kdybych se rozběhl, ne, to nejde. Ach jo. Si dáváte pozor, ale na tomhle si pozor nedal. Ty kráso, ale já jsem si nedal pozor, jak na to vyskočit, nech myslím. Tak. Nech mě. Hej, prostě to vezmu takhle. Ty krása, já tady budu bojovat místo parkouru, ty. Nechte mě. Nechte mě, nenávidím vás. Tak. Mám jenom Golden Apple. S kterým já se můžu nažrat. Jako tady to je vyskočit, jo. A tohle prostě, už jsem byl, poprvý jsem byl strašně daleko, nech mě slajme. Ty kráso. Já dám asi střih, ale jako nedám si game mod, jako fakt ne. Přísahám. Ty kráso, takže uvidíme se za chvíli. Tak, Game Mode 1 jsem si dal, ale protože jsem se zabil a spawnlo mě to někde úplně jinde. Takže jsem si sem musel doletět, ale ne sem nahoru. Po žebřících jsem sem vyskákal normálně po životech asi po 15 minutách, takže dobře, že jste to neviděli. By vás nebavilo. Dobrý. Slime, pitomej, nech mě. Nech mě. Pitomej, slime. Jsou strašně dotěrný, já je nenávidím. Jedem.
Krása, proč to nejde? Prostě jedem. Přejedem slimy, mně to je jedno. No to je jedno, jak já si tam dojdu, protože slimové jsou strašní. Minecart. No místo tady. Tak. A pojď. Jedem. Juhu. Co čumíš, slime? Si připravím takhle meč. Jdi po redstone torch, proč je tady ten kůň? Ty krása. Ty slimové mě fakt strašně štvou. Jsou úplně pitomí. Tak pojď. Co tam, kde už něco vidím? Jo, Fimlar je tam napsaný. Jo, jo. Konec první části. Nevím, jako jestli to je konec týhle mapy, nebo jako jenom druhá část Louovy parku, jdi po vlně. Doprčit. Jo, dám si tady rozhodně. No, ty mé set na igu. Co čumíš, debile? Nečum. Až smůlu. Nechte mě. Tě se vyspím. Slimové jsou strašný, prostě mě štvou úplně brutálně. Tak dáme si apple. Tak. Tak skočím, jo. Jsi si jistý? Jo, tak jo. Dobrý. Jo, tak to bylo dobrý, to bylo lehký. Co je tady? Ty kráso. To berem. Na co tolik jablek? Já už ty golden apple nepotřebuju. Si nechám takhle dvě a vezmu si tohle. Tak. Fimlar. Konec, děkuji za zahrání. Jo, tak to byla hezká mapa, já děkuju. Taky. A my ještě stihneme jednu. Tak, my jsme tady na nějaký mapě. Nevím, co to je, ale vidím tady čestku. Příběh pravidla. Zdravím tě, Fimlare. No, já nejsem Fimlar, ale je to zase určený pro Fimlara. Na této mapě, tady máš jenom... Na této mapě jsi velký jedlík dortu, ale poslední... Dorty jsou schované. Tým úkolem je najít a cestou se vypořádat s nástrahami. Základem je najít páčky, které ti otevřou cestu dále. Pravidla, nečítuj, nenič a nepokládej bloky, hraj alespoň na easy, hodně štěstí. Lokin.cz. OK, tak tenhle díl já napíšu jenom mapy a nebudu psát ty jména, protože se mi to fakt nechce. To, protože fakt těch map, ty mapy jsou tři nebo kolik jich je. Takže máme mít game mode a easy. Sakra. Tak. Game mode. Game mode. Tak. Jdem teda dál. Inventory. Tak. Tak a kde to teďka jsme? Já nevím, po čem mám jít, jestli po torčkách, nebo tamhle čestka. Ty kráso, ta voda mě fakt zpomaluje strašně. A teďka mám jít jako po vodě tady nahoru, nebo mám dělat nějaký parkour, nebo co, já nevím. Protože to je to takový divný. Tak, půjdem tudy. Já nevím. Je to divný, tak asi je mám i tudy teda jako myšleno. Ale ta voda je strašně pomalá. Pojď nahoru, nahoru, nahoru. Nahoru, nahoru, nahoru. Oha, no, tak to nejde. Takže musím nějaký parkour tím pádem. Čekej.
jako takhle. Ne. Takhle. Já vůbec nevím, jako. Tamhle něco vidím. Jsem si jistý, jako jestli mám jít tudy, nebo... To divný. No, každopádně asi takhle někam půjdem. Ty krásy, to je nějaký... Nevím, kudy mám jít, jo, fakt. Tamhle něco vidím, no, tak tam půjdu, no. To je sice super, ale... Není to tady nějak označený a je to divný fakt. Já si dám... Protože si to tady chci proletět, jestli tady někde něco není. Hele, tady. Tady něco je. Spawn point. Počkat, tomu nerozumím. Jo, tady je nějaký redstone. Hej, já jsem šel špatně totiž. Jo, aha, tam byly ještě dveře, tak takhle to je. Já se omlouvám, já jsem teda blbej, to je moje chyba. To není vaše chyba vůbec, takže se omlouvám. Tady byly někde teda tím pádem dveře, nebo co? Ne, aha, počkej, tohle je místo na čestku. Tak já už fakt nevím, jo. Tak jdem teda ven, jo. Tady takhle vede ta místnost, že? To je ta na čestku místnost. Kasi doletím sem, že jako fakt nevím, jak jsem sem měl jít, jo. To spawn point, tak nevím. Tam hode... Nula. Co to je? Ty krása. To nechápu, tohle. Hej, tamhle je páčka. Ale na co to je jako divný? Já to tady obejdu. Tato mapa je nějaká divná. Jí moc nerozumím zatím teda. Možná místo ní dáme nějakou jinou, protože tohle toho bych tady jenom hledal. Takže dáme nějakou jinou mapu, protože tady nevím, co mám dělat. Tak, jsem na nějaký další mapě, takže pravidla. Peaceful. Neničit ani nepokládat bloky, jo. Žádný game mod není potřeba, co? Můžeš si nastavit noc. Věci o mně budou na konci. Map být z NOPS. CZ23. Já prostě tam ty jména napsat nebudu, řekně napíšu mapy a takhle to, protože já si to už nepamatuju všechno. Vítej, byl jsi vybran, aby si odhalil tajemství. Tohoto komplexu jsou zde 4 zkoušky asi. Zde je ukryto 5 hlav pro odemčení bonusu tajemství. Je na konci, hodně štěstí. Si dám game mod. Game. Tak. Checkpoint před první zkouškou. Tak. Vždycky se vyspíme. Dobrý. Checkpoint před první zkouškou, jo. Tak. No tak jako ono se nic nestane, když zebnu, protože nic jako nemám, že jo. Ty kráso. Co? Jak se mám jako asi dostat nahoru? Škejte ty na schvál. Nezvládli si to, ale přesto můžeš jít dál. Troll. Ty kráso. Já jsem si to chtěl proskákat ještě jednou, tyjo. Jich to dal. Checkpoint před druhou zkouškou. Tak, time set night. Zase si lehnem.
Tak. Druhá zkouška, labirint. Máš na výběr zkus. Ne, tak tohle to asi nebude. Já půjdu tudy. To je hezky postavený. Jako to musím uznat. Ty jo. Hej, já to dál asi. Nic, co? Tak ne, no. Tak jsem to nedal. Tak. Tady vrátíme a půjdem tudy. Ne, počkat. Půjdem tudy, schválně. Počkej, tady už jsem byl, ne? Jo. Já jsem teda chytrej, ty. To jsem teda nevěřil. Jak jsem chytrej, lopetit. Tak, půjdem tady. A půjdem tady schválně. Jsem chtěl jít sem, ale šel jsem někam jinam. Tak, jsem do toho zamutaný nějak, úplně. Nevím, kudy, tudy ne, takže půjdem tudy. Schválně. To je velký strašně. Aha. To je hodně zamotaný. Ty kráso. Ne, tak tady nic není. Ne. Počkej, děláš si srandu, jakože by to byla ta prostřední cesta, fakt. Jako. Co to je nebylo předtím, ale... Zkuška. To je nebylo. A nebo jsem slepej. To je divný. Checkpoint přes... Jo, aha. Já jsem teda chytrý, já jsem přišel z druhé strany. Ty kráso. Jo, ale jsou tady schody, ale nic tady není. Ty... Fuj, to je byl. A já jsem tam šel, ty, já jsem blbej. Zombie headka. Vem si, máme si... Jsem někdy zamotaný. Tak. Nebylo to tak těžké. A teď ale přijdou hádanky. Sakra. To mi nejde, očkej, co je tady? Jdem se najít, jdem se vyspat. To já jsem hloupý, já jsem tam normálně mohl jít a prostě jsem to tam ještě zašmodrchal a chodil jsem někam jinam, ty krása. Prosím vás lidi, zkuste dělat jiné mapy než parkour. Proč mi to nesprintuje? Počkat, filmarová nejčastější věta u parkouru. Přesněji u parkouru, který je od mapách od odběratelů. To jsem ale ve jmenu zkachne. Jo, je to tohle. Kolik je uploadnutých videí ze hry Bank of... Ty krásu, tak to nevím. Ne. Tak 69? Už se to bude 74, jsem nevěděl. Já z tohle neznám. U čeho se filmár nejvíce nervuje? Minecraft parkour? Tak nevím. Cože? Jo, to je pravda vlastně, no. No, asi jo. Kolik můžeš mít v inventáři maximálně Ender Pearl? Počítej nebo typuj. Raz. V inventáři. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Jako čísla, jo. Tak já si typnu tohle. Co by se mi nechtělo počítat, že to je, že jo, nejvíc Ender Pearl může být 16. Kolik můžeš mít v inventáři max koulů? Kráso. Tak tohle. No tak tohle. Já tady nevím fakt, jako, ale. Nebylo i tady? Ne, nebylo. To je asi jenom tady. Nejlepší let's player. Hej. Hej, on to není. Jo, je. Čekat.
Hej, proč to nejsem já jako? Checkpoint před poslední zkouškou. Tak. Dobrý, spí. Dobrý. Troll. A sakra, parkour. Dva checkpointy. Konečně parkour. Já jsem ho chtěl, i když ho jako nemám úplně rád. Jo, aha, checkpoint, jasný. Tak, ty krásko. Počkej. Checkpoint, tak. To je dobrý checkpoint, to je dobře, že to je checkpoint, protože nemám rád ty checkpointy s vodou. Jsou strašný. To je strašně zdlouhavý. Ty krásko. Počkej, to mám jako skočit takhle, děláš si srandu. No tak jo, no. Tak. Ne, do pytle. Creeperová hetka. Vraždím tě creeperovou hetkou. Dolů pojď. Tak. Jdeme checkpointem nahoru. Pojď. Jdem. Dobře. Ty krásu. Ne, už zase doprčit. Proč, pane bože? Proč? Prečo mi to děláš? Prečo mi to robíš? Do pytle! To nemám čas, kurně, já jsem blbej. Jsem nejhorší tady. Ze všech ty krásu. Dobrý, v klidu. Uf. Checkpoint. Tam je Emerald. Ne, fence nemám rád, fence ne. To mi nedělejte. Ach jo. Fence nenávidím. Ty krása, co to bylo. Tak. Jsem vždycky zmáčknout shift. Kurňa. Já budu mít game mode, ať si tento. Jedna, protože se mi nechce takhle složitě plavat. Tak. Ty krásu. Hej, tady je truhla. Tajně schovaná. Jojojo. Tak, dobrý. Drž se. Dobrý. Dobrý. Ty krásu. Dobrý, v klidu. Jo. Málo skoků, co? Příště bude víc. No, pro mě to bylo dost, jako, hele. Jo, a nastav si noc. Lomeno, co to říkal? Nastav si noc. Co to dělá? Slyšíte to taky? To lomeno. Time. Set. No i ght. Set night. Nastav si noc. Na druhé straně tohoto mostu jsou důležité informace. Pro větší zážitek z mapy doporučuji most přejít. Na zemi je tajemství tohoto komplexu. Minecraft, počkej, mezi tím byla hetka. Fime. Co tam je napsaný? Fime.
jsi nej? Jo, filmej si nej. To je hustý. Fakt hezký. To je hezký udělaný. To muselo dát hodně práce tohle. Ještě vykřičníky tam dělat, ty kráso. To je hezky udělaný. Jako, možná vám přijde, že všechny moc chválím, ale já prostě, jako i docela tohle to je těžký postavit, jo, protože třeba někomu se to ani nechce dělat. Takže, about me. Ahoj, můj Nick, jo, to už jsem si, YouTube channel, ten mám, ale jen proto, abych mohl odebírat. Tohle je moje první mapa a trochu mi s ní pomáhal kamarád. Jinak primárně hraju na PS3 a ne na PC. Aha. Pardon. Doufám, že se mapa líbila a že jsi ji užil a stejně jako já její stavbu. Díky. Jo a mapa je hlavně pro filmlara, kdyby vám to nedošlo. Mně jo. Pokračuje do bonusového levelu. Super. Bonusový level. Co dělám? Jsem blbej. Pokud nemáš všechny hlavy, tak se porozhlédni. První hlava. Tak. Kve. Třetí. Druhá hlava, já jsem to přešel. Třetí hlava. Čtvrtá hlava. Hetka. Steve'a a Wither Skeleton, hetka, hej, to je vymakaný, škát, super, technický vstup, aha, vstup pouze na vlastní nebezpečí, pokud máš rád parkour, tak jsem, pokud nemáš rád parkour asi, pro jistotu, jo. Mám pocit, že slyším lávu. Asi to slyším dobře, že tam bude láva. Jo. Ne. Ty kráso, jak to zebnu, no. Ne. Jsem to pokadil tak brzo už. Ty kráso, do prčic. Musím se soustředit, tak. V klidu. Dobrý. Ne. Do prčic, já jsem se bál, že bych to tam přeskočil, hele. Aha. Tady jakhle dřu a mám tady tohle, tyjo. Pojď, dobře ty. V klidu. Dobře. Ou. Pozor, pouze v případech nouze. Jo, jak to mám asi zvednout, viď? To mám rozbít jako tohle? Nevím, na co je tady dirt. Já mám to tady na to. Ano, to je zajímavé. Ty kráso. To nepotřebuju teďka. Dobrý. Ne! Kurňa. Tenhle díl bude hodně dlouhý. Do prčic. Kurňa už. Už to skoč. Hele, jde to vůbec skočit? To nejde. To je moc vysoko. Mám takový pocit. Ty kráso. Jo, jsem tady. Jo, a teď padnu.
Já si tam budu dolídat, protože se mi to nechce všechno dělat od začátku, jo. Protože to bychom tady byli fakt dlouho a tenhle díl by mohl mít klidně hodinu. Dobrý. Ty kráso. Ne. A já to nechci zase na YouTube nahrávat strašně dlouho, protože jednou se natočil hodinu a něco a nahrávalo se to tam asi 5 hodin. Nebo jak dlouho, takže jako v to fakt nechci. Ty kráso, jde to skočit? Ještě jsem tady, protože já bych to, jeden primitivní skok bych skákal 2 hodiny. Ježišišmarja. Už jsem chtěl říct fime, ty. Ach jo, ne! Tak pojď. Tak. Ty kráso. Dneska mi to nejde. Bude tím, jak jsem, já jsem už dlouho Minecraft nehrál teďka, protože jsem byl nemocný a nemohl jsem být na počítači, takže... Ty kráso, drž se. Ne. Zůstaň. Dobrý. Dobrý, dobrý, v klidu, skoč ale, jako aspoň. Prostě jsem tady. Já vím, že podvádím, ale já bych to jako dělal strašně dlouho. Já se omlouvám, ale fakt tenhle díl by byl strašně dlouhý. Ne. Jsem to měl tak hezky rozdělaný. A ne. Tak. Checkpoint. Jo, tak teď si dám game mode, jako. To jo. Game mode. Ten checkpoint je tady fakt blbě. Nenávidím vodní checkpointy. Půl hodiny jdete nahoru. Tyjo, o 5 let později. Tady spadnu hned, tyjo. Tak vylez. Kráso, ten checkpoint je tak blbě postavený. Tak dobrý. Ne. Ty kráso. Fakt, ale mě za ta voda nechce, vy to. Tak budu mít prostě game mode, protože by to fakt trvalo dlouho. Ty jo, drž se, dobrý. Dobrý. To jsou skoky, které skoro jako nejdou skočit, mi přijde někdy. Jo, tohle jde skočit. Dobrý. Ne. Ty kráso, ne. Ten checkpoint je strašný. Tak. Jo, jasný. Fence byste chtěli, jo. Tady na mě připravit. Tak, drž se. Drž se, dobrý. Ne. Já se zase netrefím nikdy na tohleto, že jo. Drž se tady, drž se, dobrý. Ne, dun, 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 jsem byl moc už na to. Jsem byl moc... ...vepředu. Ještě to jde. Do pytle. Kurňa! To bude mít 3/4 hodiny. Pojď punktu cnaku. Prostě jsem tady, protože už se mi to nechce dělat. Nebo jako chce se mi to dělat, ale musel bych na to mít víc času, protože teďka, no, vidíte to, tyjo. Já sám sebe asi za chvíli zabiju, se z toho zblázním.
krásou už. Prostě tady budu, protože... Omlouvám se, ale já bych to dělal fakt strašně dlouho. Výborně, tuto mapu si dokončil a teď si můžeš skočit dolů. Na 100%. Ty krása. Tak já moc děkuju za mapu, byla hezká, já jsem to pokadil na konci, už jsem to nechtěl dělat, takže se omlouvám i vám. Nepište mi prosím, že cheatuju a že podvádím, protože já bych to dělal strašně dlouho. Takže nebudu to protahovat, doufám, že se vám dnešní díl líbil, like, koment, odběr, sdílení. Mějte se krásně, těšte se na další mapy, na další videa s Alékem a čau!